Dámy a pánové, tohle je Rumburek, seznamte se. No jasně. Dneska si vyzkoušíme, jaká je jeho práce. Ze začátku tady máme klasický vysavač a vidíte tady ten bordel, který tady je všude po stranách. Jo, teďko ho uvidíme ještě líp. No, prostě ten musíme vysát. A když ho vysajeme, tak za ten získaný bordel si můžeme koupit víc bordelů. Takže teďko se nám tady objevuje víc bordelů, kámo. Perfektní, okej. No, všechno vysát. Můžeme zvětšit velikost toho bordelu. No, ok, ano. A teď se ještě objevuje rychlejc. Paráda. Jo, je to taková ta typická idle hra, ale prostě má to tématiku vysavačů. Můžeme dokonce ten bordel prodávat za peníze, ale z nějakého důvodu je to prostě satisfying hledat tyhle ty velký přeskupení bordelu, ok. A teď můžeme dokonce přesně, jak jsem říkal, za peníze prodat bordel, běžnou hlínu. A máme aktuálně začátečnický vysavač a místo toho si můžeme koupit základní vysavač. Wow, paráda. V čem je lepší? Má širší záběr, líp zatáčí. OK, hele, už jste mi ho prodali. OK, za 10 babek to beru. Teď máme prostě jednoduše nejtěžší vysavač. Paráda. OK, teď se tady ani nestíhá ten bordel objevovat dostatečně rychle. Což mám pocit, že můžeme vyřešit tím, že si tady koupíme upgrady na rychlejší objevání bordelu. Tohle je zatím jenom prach. OK, časem odebíráme hlínu a další druhy. Tyhle ty hry jsou absurdní, ale to je naštěstí zdarma, jo. Za tuhle hru si jako nikdo neučí. To je peníze. Tak ještě víc bordelu mi dejte. Trochu mě děsí, že nikdy nevyprazňujeme náš sáček s odpadkama. Ale dobře, budíš. Jo, ale teď už můžeme mít seskupení prachu za 20, ok. A už je tady objevený jeden bordel a ten nám naplní jeden celý sáček. Paráda. Jo, ok, tahle ta hra má nějaký základní monetizační systém, takže aspoň že tak, ok. Za takhle úžasnou AAAčkovou hru bych byl fakt smutný, kdyby si ty vývojaři jako nic neúčtovali, jo. Tak pojďme sem. Dostat ještě víc bordelu. O, dostal jsem truhlu. Co to znamená? Wow, kámo, tady máš bedny. O, to mi dej, prosím, počkej, co jsem dostal? 31 peněz. To nemá žádnou animaci otvírání bedny. Ty vole, já to odinstaluju. Teď, když jsem našetřil stosáčku s bordelem, tak můžeme odemknout hlínu. OK. Hlína je evidentně úplně nová samostatná surovina. Vypadá to tady jako bobky a jo, vysáváme ji tady zároveň s tou základní základním sprachem. O, krása. To je vrchol gamingu. Kam kolik tady je těch vysavačů? Turbostick, prachový lovec, ničitel prachu, eradikátor, gravitační batoh, OK, dobře, OK, to je skvělá hra. Jo, tady si můžeme koupit rychlejší spawnování hlíny jako takový, super. Myslím, že by to chtělo lepší vysavač. Takhle, můžeme prodat tady nějakou hlínu, můžeme prodat, říkám, 67, 70, počkej, můžeme prodat po 10, ano. Tak, a když máme stovku, tak si můžeme koupit turbo tyčinku, ano. Výkon 700 W, větší radius. Let's go. A ty vole, jezdím s tím fakt ale hyper rychle. Za 50 mimochodem můžeme koupit rumbu. Já mám svoji první rumbu, dámy a pánové, koukejte na to. Takže teďka už nemusím všechnu práci dělat sám, ale máme tady takovýhleho pomocníčka, který jezdí nahoru a dolů a vysává taky. Rumbu, raku, prosím tě, nežárli, jo, to je v pohodě, já tě neopustím, neboj. Po pár minutách upgradeování se nám tady spawnujou už i hroudy hlíny, což teda už jako to tuplem vypadá jako bobky, ale hej, špína jako špína, dokud se mi to vejde do vysavače, tak to uklidím. Tak, koupíme si další rumbu, takže teď už tady máme dva kamarády, který nám se vším pomáhají. Výborně, to opravdu nám nic neuteče. Rumby jsou skvělý na to, kdybych chtěl jít pryč a jít, já nevím, hrát třeba jinou hru mezi tím, tak mi tady budou sbírat velmi efektivně bordel. Dokonce si můžeme za peníze koupit upgrady na naše rumby. Vlastně můžeme jim koupit lepší motor, lepší zatáčení a tak dále. Což vlastně asi není potřeba, vzhledem tomu, že většinu práce pořád děláme sami a hádám, že příliš bordelů tady nikdy nebude. No, abychom odemkli písek, tak musíme údajně splnit prestiž, který vlastně netuším zatím, jak se dostaneme. Mě zajímá, co stane, když pár minut nebudu vysávat, jestli se tady bude ta špína spawnovat do nekonečna, případně se to rumby stihnou uklidit, jenom to chci pozorovat. Okay, takže to vypadá, že tady můžete mít jenom nějaký fakt limitovaný množství bordelů. V momentě, kdy začnete vysávat, tak se tady okamžitě začne objevovat další. OK, to je docela shame, já jsem doufal, že by jsem tady mohl být bordel úplně všude, ale hele, třeba to časem odemkneme. Oh, prestiž můžeme odemknout za 100 hlíny. OK, tohle je gravitační studna, kde můžeme odevzdat všechno, co máme a získáme 47 tokenů. Mám takový podezření, že 47 je málo, pojďme zkusit ještě chvilku šetřit. Oh, tady si můžeme kupovat věci za ty zlatý mince, nějaký reálně užitečný věci. Rychlost pohybu, particle multiplier, OK. To vypadá všechno dobře. Jestli jsem, že za 18 euro si můžete koupit DLCčko na tuhleto hru, který vám dá strašně
strašně šílený bonusy, kámo. Já chci jenom ze srandy přijít na to, jak šílená tahle hra může být. Ano, vyhodit 5 kilo z okna je sranda. Ano, humor. OK, check. Tak, teďko jsme experti a teďko, kámo, čumte, jak na to nabíhám. Máme třeba 4násobek úplně jakože všeho. OK, takže jo, plus mám pocit, že jsem znatelně rychlejší a taky mám 1000 mincí. Mám otevřít, tak já otevřu zlatou bednu. Co to dělá? Získal jsem hlínu, kterou bych získal za 3 hodiny. OK, tak to nebyl nejlepší timing, ale dobře, beru. Nevím, co s tím mám jako dělat upřímně. Koupíme nějaký upgrady pro náš vysavač. Jo, to zní jako něco, co bych s tím nedělal. OK, prestiž můžu teď udělat za 450 tokenů. Tak počkáme na 500. Tak, máme 500 tokenů, takže co se teď přesně stane? Kámo, hodíme všechno, vyklepeme konečně ty sáčky a dostaneme stříbrný mince. Krásný. A začínáme od znova. Takže co jsme přesně odemkli, kámo? Tohle to nám umožňuje prodávat líp kusy hlíny, snižuje ceny upgradeů, OK. Maximální množství bordelů, který se může ukládat na obrazovce. Tohle to chci vymaxovat, kámo. Víc tokenů, OK, jasně. 300%, jasně. Commod Dust Multiplier, tohle to je to hlavní, co chci. A odemkneme manažery a lokace, toto skoro nic nestojí. Takže teďko se nám tady může ukládat úplná hromada bordelů, což je krásný a všechno. Už teďko profitujeme úplně neskutečným způsobem, jakože kámo, tam se všechno načítá úplně absurdně rychle. Dobře, co dělají manažeři? Koupil jsem si manažera, který mi zvyšuje peníze? Tak ho prostě použijeme. Za 10 coinů si můžeme koupit nový slot. Kámo, já jsem chvilku nehlídal, koukejte, jaký je tady bordel. Počkej, potřebujeme lepší vysavač, to je ono. Takže basic vacuum, turbo štyk, jak odemkneme ještě lepší vysavač. Musíme k sousedům. Já jsem pochopil, že musíme k sousedům, ale nevím, jak se to máme dostat. My potřebujeme 10 prestige coinů, já jsem je všechny utratil. OK, za kolik můžeme obětovat teďko? Za 1200, OK. Pojďme jich vyfarmit víc, 1200 je málo, ale jako, ne, dobře, není to málo, protože já chci nový, tenhle vysavač je otřesný, já potřebuji nový, strašně moc potřebuji nový vysavač, kámo. Tak, pojďme znova všechno spláchnout. Tak, dostali jsme 1300 coinů a začínáme znova. My si můžeme za 1000 koupit shoboty, které budou upgradeovat za nás. To je cool. Tak, super, mám všechno poupgradeovaný, necháme rumby dělat svoji práci. Teďka mi řekněte, jak se teda dostaneme k sousedům. Nice, sousedovic barák a tady jsou taky rumby a taky se tady objevuje bordel. Výborně. Ale hlavně to znamená, že můžeme odemknout písek. Konečně, kámo, jsme odemkli písek. A za 10 000 můžeme koupit lovce prachu. OK, tak jo. Takže teďka můžeme vlastně takhle vyluxovat jako jednu lokaci a jít do té první a OK, já jsem myslel, že se nám tady celou dobu mezi tím bude jako kumulovat bordel, ale on ne. To je trošku cringe. Jo, ale začínám chápat, že to chceme vždycky dělat tady, protože tady se nám spawnuje i písek a ten má prostě obecně mnohem větší hodnotu. Tak, když prodáme všechen běžný bordel, tak máme dost peněz na lovce písku. Super. Jo, jo, kámo, tak tam je znát, že on vysává fakt podstatně líp. Jeboj. Pojďme ještě utratit ty tokeny. Tak koupíme tady několik random upgradeů. Takhle. Máme všechno, máme lepší teďko. Kámo, už mám 6x rumbu. Oh, to jsou orgie vysávací. Fajn, na další vysavač potřebujeme potřebujeme, co je tráva. A to můžeme odemknout za 100 coinů, který jsem prakticky vyhodil. Dobrá práce, Ráďo. Čekaj, pojďme zkusit najmout novýho manažera. Money multiplier. Co mi tenhle třetí? Spawn rate 20%. OK, vezmeme si spawn rate 20%. Já musím říct, že když si toho teďka chvilku nevšímám, tak se to tady objeví už docela jako dost toho bordelu. Už ten pasivní příjem je docela pasivní, teda docela aktivní, jak chtěl říct. Musí být dobrý kardio, týpek už takhle hodinu v kuse jenom vysává. Mám proto respekt, jo. Jako já jenom hejbu myší, ale on dělá tu práci. Tak jo, pojďme udělat další prestiž, máme za to 5800 tokenů, to zní docela fajn. S bohem penízky, s bohem ošetřený věci. Tak já se jdu vypracovat tomu, kde jsme předtím byli. Tak pojďme do novou lokaci, ve který bude mít trávu, ale prvně udělám pár upgradeů tady z těch základních dobrod. Odemkneme rovnou další lokace, tu se necháme tak nějak v zásobě. Tak koupíme si shopbota, který mi automaticky bude kupovat upgradey. Já teda doufám, že to jako, já nevím, jak to funguje, jo, ale jo, hele, tady. Kupuje jednu věc za 3 vteřiny. OK, jo, hele, automaticky nakupuje upgradey tady z týhletý a tamhle z týhletý, takže každý 2 vteřiny mi teďka bude kupovat upgrade. To zní docela dobře, takže prostě teďko by měl každý 2 vteřiny kupovat nějaký náhodný upgrade z každý kategorie. Yes, sir, tohle přesně jsem potřeboval. Když budeme chtít našetřit prachy, tak prostě jenom to vypneme toho bota. Tak zvětšíme si ještě násobič
vlastně asi ideálně všeho. Tak a za 3000 si můžeme koupit bota, který nám automaticky bude kupovat upgrade na písek. Pojďme otevřít nějaký truhly, protože jo, dostal jsem 117 000, jo, 8 minut písku jsme dostali, krása. Já myslím, že si můžeme dovolit nějaký upgrade rumby. Tak tohle je všechno krásný, jdeme na trávník, dámy a pánové, wow, krásný trávník, škoda, že je na něm takový bordel, pojďme ho veškerý vysat. Když na trávníku najdeme, co přesně, hlínu a nějaký trávový bordel, což je blbý, protože já jsem trávový bordel ještě, jo, on mě totiž stojí písek a ten já nemám, ok. Tak teďko máme písterč, teďko máme trávový pil, ano, to je pil, dobrá práce, rádi, vzpomněl jsi na slovíčko. Tak teď by se tady měl objevovat, yes, to jsou ty zelený srejdy na zemi, je to zelený, tak je to docela blbě vidět na tom zeleným pozadí. Vysávil jste někdy váš trávník? Nejspíš pokud neberete piko, tak asi ne, ale hej, tady jsme a tohle to děláme, to je teďko moje práce, hold. Tak zapletíme si násobiče trávy a já už mám 10 rumba vysavačů. Kokos, to je armáda, ale furt je tady špína, nevěřitelný. Za 1 000 000 peněz si můžeme koupit Dust Eliminator, který má ještě větší radius, prostě má všechno lepší, chápete, že jo? Mám 4000 trávového pilu, to znamená, že si můžeme koupit automatizaci tohodle, přesně pilu. Ok, hele, prodáme úplně všechny věci, které jsme našetřili, a kolik máme? 600 000, to by nemělo být tak těžký našetřit to maximum, že? Koupíme si ještě tady duplikátory na ty věci, které používáme. Tak vypneme na chvilku automatický prodej nebo automatický upgrade a prodáme všechno, ok. Tak 300 000, 370 000 a máme 1 000 000. Nádhera, máme nový vysavač Dust Eliminator. Ty vole, tento vcicává ještě z vedlejší mapy. Let's go. Zatím manažeři mě zajímají. Tohle stojí 250, ten jakože lepší. Počkej, a co znamená upgrade manager? Což bych chtěl upgradeovat tohodle? Jo. 3 manažeři se stejným množstvím, ok. Když koupíme tady další za 250, auto vacuum 20%, co to přesně dělá auto vacuum, nevím. Ale když získáme ještě jednoho se 4 hvězdičkama, povedlo se nám to, nepovedlo, máme 5 hvězdičkovýho a tato má spawn rate 25%. A teď ho podle mě můžeme upgradenout, když vezmu tohodle, mergeneme to, tak získáme jednoho, co má 30% spawn rate, oh yes. Takeren, ale vypadá fakt dobře tohle Takeren. Inu, můžeme odemknout prach na cestě, a vzhledem tomu, že už jsme koupili další lokaci, tak můžeme jít na cestu, baby. Jojo. Další vysavač stojí 10 milionů cashů a na to myslím, že už budeme muset udělat další obětování našeho progresu. Už nemám žádný peníze, takže nemůžeme ten road dust ani jako, myslím tím, žádný resetovací token, takže ten road dust nemůžeme znásobit, což je poměrně frustrující. Takže asi zapneme chvilku upgrade a já si jdu udělat jídlo. Co, jak to tady vypadá? Žádná sláva. Já vám trošku pomůžu, borci. No, máme 15 000 tokenů, pojďme rovnou udělat prestiž. No a jedu začít voznovat, tak si vám ozvu, až budu tý poslední lokace. Nebo kde bych měl být. No, za 10 000 rovnou budeme do novou lokaci a tím máme také v zásobě, protože já bych ty prachy nakutratil za nějaký nesmysl. A potom bychom, když našetříme v příštím ránu 5 000, tak si můžeme koupit odpadky, vyloženě jako velký odpadky. A prý jsou důležitý. Dobré vědět. Tak máme nový vysavač, Dust Eliminator, ale ten už jsme předtím měli. Teďko budeme šetřit na Dust Eradicator. 10 míčů. God damn. A přemýšlím nad tím, jestli takovýhle hry jsou jako pro mě zdraví. Jestli nezačnu degenerovat časem třeba. Možná je trošku pozdě na to přemýšlet nad tímhle. Whatever. Tak a konečně se nám odemkla nová měna, kterou vidíme na nový lokalitě. A to je tady, to je prach z cesty, který jsme teda předtím jsme měli tuhle lokaci, ale neměli jsme odemklý ten prach z cesty a ten násobič u něj. A za 5000 na to můžeme koupit automatický upgrade, ok, takže na to budeme teďko šetřit. Tak máme robota na automatický upgradeování. Pilin. Ne, počkej, to nejsou piliny. Piliny budou až na dalším levelu, to trošku spoiluju. Teďka by bylo fajn našetřit 10 milionů cache, což teda kámo si říkám, možná bude trochu ambiciózní, ale zkusíme to. Tak a po další uplynulé chvilce, když prodáme tohle a tohle, tak máme 10 milionů a jinými slovy si můžeme koupit eradikátor, který má výkon 1000 W, šílený úhel, šílenou šířku a kámo, to je doslova, to je úplně nasávač všeho, to je jako předtím si něco objeví a je to prostě pryč instantně, ježiš, to je nádherný. Bohužel rumby mi nenechávají skoro jako nic. Ty vole, ale co to je za stroj? Já přemýšlím, můžeme ty rumby nějak deaktivovat? Vypadá to, že ne, bohužel.
bohužel. Jako, ještě můžeme na novou lokalitu, což je pila, kde se objevuje hlína a piliny. Piliny jsme ale bohužel ještě neodemkli. Ty stojí úplně raketu tady toho prachu. No, kámo, tohle byla rozhodně hra, jedna z her všeho času, nevím, co si o tom myslet. Kdybyste z toho náhodou chtěli ještě další epizodu, tak mi to poběží v offscreenu, to znamená, až se tam příště lognu, tak bude mít odemčení nejspíš úplně všechno. Každopádně vám chci poděkovat za sledování, budu moc rád, když se podíváte na merch, který budete mít v odkazu popisku videa, a to bude všechno pro to video. Mějte se krásně, zatím čahoj.